Ah, bro, c'est un ça. C'est que beaucoup sont spoïta, mais non, c'est un top. Tak myslím si, že bude asi jako první zápas. Možná bych zkusil i Discord. Uvidíme. Jinak omlouvám se, máme dneska. Se to bude slyšet, to mě docela zajímá. Uvidíme. Jenže já nic neslyším. Zase. Ach jo. Zdravím. Čau, čau, tak já tě slyším. Já nevím, jestli to bude slyšet na uvidíme, no. Tak to Jo. zkusíme, minimálně to Slyšíme zkusíme se za... teda dobře, jo? Jo, já tě slyším perfektně. Paráda. Tak, tak to zkusíme založit. Aloha, Kore Korando. A to je, jak to bylo. To je to jediné, co bylo to v Avataru Conquestu, že jo? Se to zakládalo. O jo, Favatu Conquest, tak seznam bitev. Jsem si to měl na do češtiny, do psí. Seznam bitev, ty jo. Proto bylo to. Je tam takový svitek, ikonka svitku. Když jsi na té mapě toho Jo, avatara. počkej, já překo... Jo, už to vidím, už si vzpomínám. Tak, počkej, jak to nazveme? Máme... Jak se jmenujete ten turnaj? Ale jmenuje se to Střed samurajů. Střed samurajů, tak samurajové. Dáváš nějaký heslo, nebo se mám rychle napojit? Hele, já tam dám heslo 125. Okay. Jo, a prosím tě, jedna věc. Dává se Mixed Avatars nebo Classic Battle? Myslím, že bylo Classic Battle, že jo? No, Avatar byly nebo... Classic Battle, ale je v domluvě, pokud lidi chtějí avatary. Ale Jo. jak se ti bude chtít? Ale nechám to čistě na tobě. Jakýho máš avatara? Jako v klasice nebo tak? Hogol desítku. Jo, tak dobrý, to by aspoň, protože to by jinak pak nemělo vůbec smysl, že jo, ale nehrál Jasný, tak, no. takhle Avatara jsem dlouho nehrál, nechám to na tobě, jako klasiku taky ne, bude to jako zábava v obě dvě. Ale tak jo. Nebo Výzkum mají počkej, takhle? nebo myslím, že on mi ho házel taky dá, počkej, já se ještě kouknu. Proti sobě máme, já mám Odu a ty Tokugavu. Počkej, jak to tady, já jsem se vlastně zapomněl kouknout, protože on tam vlastně volili, počkej, to bylo nějak předvolený. Jo, no, náhodně se losovali klany lidem. Chceš poslat tu tabulku? Jo, ne, Sem? já ji mám, já ji vidím. OK. Jo, já jsem jako Tokugawa a ty jsi Oda, jo. Jo. Tak jako jestli to máme teda dodržet. Tak jestli ti nevadí ten klan, klidně můžeme zkusit zatím klasiku. Klasiku, můžeme dát potom, hele víš co, tak můžeme dát klasiku a potom, když jako ještě se nikdo nepřihlásí, já ještě pak kouknu na Discord, jestli mi nikdo nepíše. A když tak pak můžeme dát klidně toho avatara mimo, víš co. Jen tak. Jo, dobře, tak můžeme Takhle, turnajově takže dát tak, klasiku a... klasiku dávám samurajové a heslo 125. Takový Dobře. dost blbý, aby se... Já ti
Sice věřím, ale já to tady mám dokonce krásně připravený. Je. Jo, to paráda, jo, jsi trénoval? Netrénoval, spíš jsem si připravil jako ten i stream. Tak počkej, nastavil jsem správně ty peníze, počkej, funds, on říkal large, No, že jo. střední jsou 10 tisíc. 10 tisíc, OK. A Jo, a human velikosti side hloubky větší jsou. large, že jo. Jo. Tak tak. Tak, a mapu máš nějakou preferovanou? Hele, nechám první výběr na tobě. Jako mě to je tak jako jedno, já si asi vybrat. On říkal, jo, key buildings tam my bay, to jsem si četl. Aloha Přemysle, takže se je na to Aloha. Když tak dejte vědět, jestli slyšíte potom Kenčena. Tak tak, no. Ještě. I zdravím chat. Jestli to, no. Uvidíme. Počkej, já dám třeba Crossroads. Je to? No, nevím. Myslím si, že Crossroads mapu. Slyšej tebe lépe než mě. Jo, já vás slyším taky lépe. To je důležitý, hlavně, že se všichni slyšíme. Jo, a teďka... Jo, a já mám ten taky na. Mám to kugavu. Dobrý, tak to je, ty prděl. Ahoj, Patragon, ahoj. Ahoj všichni. Ty je, tak jako, nevím, Tak máš toho kugavu, jo? Ne, tak jedu. nevím. Jo, díky. To kugalo. A vidíš, já jsem se překonal a tak jedu, skvělý. Tak skvělý, tak jsem si to špatně přečetl potom. Tak to je perfektní. Ještě já. Jak to je? No do háje. Jako můžu ti říct, Povídej. že mi přijde, že si to vůbec nepamatuju. Teda. Hlavně jako těch spoustu těch jednotek. To je. No, ale já nevím, no, já zkusím, čekaj, jak to bylo. Ještě se kouknu. Obraz, no jo, no. Je specialita. Ještě nevíte, co vás čeká. Káv. Připravený nějaký special taktiky, jo? Ne, jako taktiky, ale ono... OK, přemysl. Ne, já to mám udělaný tak, že na Twitchi ono není vidět jako vlastně vůbec, co vybírám, víš, takže já tak, takže... Jo, to je správný. Jo, ani jako já to pak nechám, já to nechám prostě jako i do startu bitvy, i do rozmisťování, protože to rozmisťování jako je dost důležitý, i to hodně řekne, co má ten protivník, že jo. Ty kráso, no. Jinak ty Jo, počkej, pravidla to na se... ty jednotky znáš, nebo Jo, to se no, ne, zase jasno. nejsem zase... To já bych se když tak zeptal, jako jo, že vím, že Jo, 4 od každý, proto to zmiňuji už, tak se prostě zeptej, že Pět jo. jo. Já nevím, jestli tohle mi přijde jako hrozná chyba. To mi přijde jako hrozná chyba. To přijde jako hrozná chyba. Ty krása. No. No já to jako asi jako zkusím. Jo, něco zkusíme, ale ono se něco stane. Kdy jsi to hrál naposledy, jenom by the way? Že co? Kdy jsi to hrál naposledy, by the way? Jo, hele, já to poslední dobou hraju docela dost, no, jak je ten turnaj. Jinak jsem si vždycky dal tak občas jenom za to jde na Vatera. Ne, Rudolfe, kam obraz se nesekl. Je to tak, že obraz jako teďka není vidět, protože jsme ve vybírací části, ještě nejsme v bitvě.
No, tak to je super, tak to je super, no. Takže já se můžu spolehnout jenom na to, co znám. To Aha, stačí. no, stačí, já jsem to nehrál tak jako je spoustu let. Ale jak jsme spolu hráli toho Medivla, tak tam se taky válel. No, Medieval jsem hrál nějakou dobu, ale ten, no, uvidíme, uvidíme. Něco mě napadlo, tak to jdu zkusit a... Jasně. No a patrně těch 1000 hodin mám za celou éru. Co to je? To jsem vlastně odehrál do tak do 25. Strašně dávno. Pro zajímavost je to 8 let. Ale krásně to šlape. Ta hra. Já teďka, no vlastně počkej, vlastně, jo, to je tady ta mapa. Tuhle tu jsem nikdy neměl rád, by the way. No. Tu jsem nesnášel. Já ji mám rád teda jakoby na týmovky, no. No, ono záleží spíš, jakou budeš mít armádu. Nevím, nevím, nevím. Chlapče zlatý, co s tebou? Už je to hodně dál. Ty brda. Počkat, ne. Já jsem zapomněl, že vlastně diváci stále nevidí vlastně, co se děje. Pak tě jenom, jestli můžu poprosit, až odstartujeme jenom pár vteřin. Já jenom právě dám, aby to bylo Jo, vidět jasně, v všechno. pohodě. Když tak, já jsem asi ready. Jo, já taky, tak si tam rupni. Já to tam přeruknu a doufám, že hlavně ať mi hra z toho nespadne, protože někdy se jí to občas nelíbilo. Jo. Počkej, to byl tenhle ten Ať jeden. řekni, až bude moc teda jet. Jo, počkej. Můžem na to. Cože? Jo, co to ovládá jinak? Takže Nereaguje můžeme, taky. jo? Jo, může, může, může. Personálně za celou éru, tam někdo má.
Aj, shit. Co je to tam chytneš? Hidden units, my lord. Treacherously meant to ambush us. Running from the battlefield! Shame for this play! Ne, running from the battlefield! Shame for this play! Our general is in grave danger, my lord! Je pekne. No. To je ty nudačové, ty tvoji se drží pěkně, ty kluci. Jo, Tak musím nechat. Rovný. GG. GG.
No, musím říct, že ta svatyně, hele, ta dělala docela dost. No, já jsem chtěl právě zkusit jednu z takových těch starých věcí, co jsem nikdy používal. I když jsem nevěděl moc jak. A to se vůbec nepovedlo, to je charge na dačem a pak monkové a zkusit rout. Nějaký. A to se vůbec nepodařilo. No. Jasně. Tyma mečlokama se mě rozhodilo. No. Se doufal, že se jich zbavím nějak obratnějc a ta jízda pěkný. Čekaj, musím kouknout. No, bylo to těsný jak prase teda. Pěkný, pěkný. Měl taky dost vlastně těch nudačů, věď? No, já jsem právě jako šel heavy těma nodačema, že jsem to zkusil, chtěl jsem to zkusit proříznout, no. To se úplně nepodařilo. Tak jo, teďka je mapa, myslím, na tobě. Takže jestli chceš založit ty a já se připojím, nebo jestli... Stačí, jestli řekneme, ne? Ok. Přemýšlím, hele, která třeba nebyla v tom turnaji. Co třeba řeka Chikugo? Řeka Chikugo, jo. Okay. Čau, Tak čau, pamatuju, čemu to se byla mi? taky ne jedna z těch oblíbených. No, jako... A jo, to je to správně, ne? To, co jsem tam dal. Jo. Čekej, spektákl, čekej, jak se to dává. Jo, tady. Jo, je to opened. 1, 2, 5. Přemysle. Máš natěšenýho diváka, jo, na sledování. O, hodně pomohlo. No, co teď na tebe, kluku, už a tady, ale... Jo, taky přemýšlím, co na tebe. Už si dáš velký pozor. No, tam teďka spíš... spíš jak to vymyslet, no, celkově. Jo, počkat, já jsem ještě přečíst, tak to... Jo, ne, žádné jízdní arkebuzíry, jo, cože? Přesně tak, Já no. cítím se. Tak já myslím, že tebe samotného by to ani moc nebavilo, ne, s těma. Ne, jako, je to někdy prdel, ale je to spíš jako něco pro jiný styl, jakoby prčej, jakoby svým způsobem. Třeba proti holandským mušketám, co? No jako jen tak s tím vyjet na nepřítele a on o tom nevědět, tak jako je to nepříjemný, no. Já nevím, jestli je tohleto blbost, jako. To přijde jako karavina, to co dělá. Hele, uvidíš, nemůže se stát nic horšího, než je vyhraješ. Tak jo, a jsem ready. Jo, já taky, hele.
Bude to zajímavý. Taky si říkám, že jsem si to. Víš, že koukám, že jsem se asi já, ale spozlil v názvu, ale to nevadí. Ne, to jsem možný já, že prostě, ale Chogoku River, ale já myslím, že vím, že jakou si myslel. A takovou to, jak je všude voda, Jo, přesně, no. ne? Jo. Tak jsme mysleli úplně tu stejnou, já myslím, že to je taky ona. Takže to jsme mysleli, mysleli jsme na úplně stejnou, je tam úplně jiná. Dobré, dobrý díle. Česej Mobile říká Kenshin, já ti věřím, že alespoň remízoreš. Já si myslím, že to spíš dopadne tak, že ne, že myslím, že jako Kenshin, jako to se mu podaří vyhrát. Já ti věřím, ale Kenshin. No Takže jo. nemáš, máš věřit sobě. A tak co je na tom fandit, jako, to není vůbec nic špatného. Když myslí, že pro nás starší seš vzor. Tak. Vždycky je na čase, aby přišla mladá, nová generace, ne? Je takhle, no. Já myslím, že nás tolik od sebe hele let nedělí, takže... A to nevadí, aspoň proto nech mi ten pocit aspoň. Dobře, Aspoň ten pocit. dobře. Jsem se v této bitvě nechal inspirovat Warhammerem. Uvidíme, jak to Jako. dopadne. Tím novým nebo těma staršíma? Obecně, tak jako já Warhammer považuji za úplně něco jiného, obecně, že to je. Když budeš hrdý, tak si to tam klikni. Jo. Ježiš, to je nesmysl, to, co to je, co to jsem to vydal, co jsem to provedl. Já se nemám rád, jo. Co jsem si to proudělal. No, tak to se těším, až to uvidím. Jo, už jsme jednu bitvu odehráli. Tak počkej, já to nejdřív přehodím. Ať jako to, protože jako já bych měl mít zahalenou i mapu, to znamená, že není vidět ani jako vlastně na mapě, co vlastně ve skutečnosti mám. Nebo jak to mám rozmístěný. Ale může být v klidu, A já stream nesleduju, tak. já vím, ale to je spíš pro zábavu, když už to dělám. Ale tak Jo, start jasně. battle, můžeme? Jo, já můžu. Jo. Tentokrát jsem si dal víc záležet. No, koukám, no, že jsi tam narvalo těch mušket. Co? Jo, Bude tak. bolet. Ty vole, co to je za pozici? Neboj, přemysle, já vím. Já si to teďka nepřečet, je super. Píše mi, že v tom nejsem sám. Ale se to také skoká. Běží, běží, drž, drž, drž. Tak v pořádku, přemysle, že fandíš Bokovi. To je správný. Teďka jsem si všiml, jak jako na hovno je ta pozice, kterou mám. Ale to zjistíme. Ne, Já si s tou tak jako... pozicí svojí taky moc nevěřím.
Ne, jakoby v tom lese, jako to je nepříjemný. Tak to si budem, jako já mám docela vítr z těch tvých mušketů. To se nedělo. Taky nepříjemný. Já se snažím být. To bude další bitva. Our hidden units have been discovered, my lord. Men are running from the battlefield. Shameful display. Thank you.
men are running from the battlefield. Shameful display. No. Plán nebyl špatný, ale... To určitě ne, no. Koukám, že mi to stojí jednotky. To je nepříjemný. Jo, to jo. Ale stačilo ti to. Ten workshop. To byl velký problém. To taky přidalo. Our general has been injured, my lord. He lives, but must leave the battle. GG. Jo, GG, ale míry. Musím říct, že teda jsem měl co dělat sám se sebou. No, já přemýšlím, kde byla chyba. Myslím si, že v těch Ashigaru mušketách, že jsem jim přidal moc jakoby důležitou roli v té bitvě a to mě stálo bitvu. Taky, jako krom toho, že se mě tam jako chytnul jako velmi dobře a získal jsem lepší pozice a vytlačil mě, tak myslím si, že jako skoro nic neudělal, mi přišlo, víš? Jo, tam jakmile tam získala tu převahu, ta lehká, že jo, si tam nevšim, že tam tebe běží, tak se vlastně strhnula ta vlna toho. No, přesně tak. A já teda se přiznám, že jsem fakt jakoby se snažil ty mušky hnát jakoby dál a dál, jo, takže prokousávat se těma jednotkama. Ale jo, jako jedny mečloky získaly 69, 62, ale ty jedny jako prostě totálně selhaly, no. Chyba byla strategie, přesně, no. Třeba ty nodači, jako ty jakoby se to, no, ty se vyplatily. Tak nodači se vyplatí vždycky. No, ale ty tvoje, ty tady natrhly úplně prdel, no, ty vole, no. Ty ukládal ty replaye? Jo, mám. Dobrý. A tak jako tak to nevadí. Jo. Tak GG, pěkná bitva. Jo, ale ty moc díky za bitvu. Já taky. Tak teda, jak to máš s oponentama? Čekají teda další? Ne, zkusím, jestli tady ještě někdo je, jestli jako teda to, jdu psát dál, jestli uvidím, jestli mi někdo píše. Já zkus, rád se ještě klidně podívám. Je, promiň, Přemysle, jak to je ta tabulka, já jsem se kouknul to asi ještě to. Říkajte, kluci, já se kouknu ještě na tabulku. Ty doufám, že jako aspoň jednou vyhraju, ty. Určitě jo, hele. Vypadáš fakt dobře, no, jenom je vidět prostě, že jsi to dlouho nehrál. Jo, Andřej. Right. Takže od tebe už jsem dostal. Já se podívám, jak... Ale bych tohle nebral, ještě teď se klepu. Zdraně, tak já tady hele uvolním místo pro dalšího? Pojď, počkej. Tak já zkusím zavolat teda tomu to. No, ach jo. Jako bál jsem se, že dostanu a... Dostal jsi? Ale děkuji, jako byly to fakt jako pěkný hry a zase na jednu stranu jako musím říct, že aspoň si mě jako fakt jako, protože jako fakt jsi měl dobře postavený armády, hral to dobře, takže jsi mě aspoň jako fakt jako dobře, možná i třeba rozehrál, tak uvidíme. Víš, že jsem teďka, že třeba bych to teďka plácal celou dobu a teďka si do toho trošku kopnul, tak uvidíme. Tak pokud je to pravda, hele, tak jsem moc rád.
Těším se teda, jak je rozcupuješ. No, takhle, to nemyslím si, ale aspoň jako třeba budu moct předvést třeba lepší bitvy. Takže to, takže děkuju. A to já zkusím zavolat tady Davidovi, jestli mě to vezme. Jasně, hele. Tak já se jdu teda koukat ze streamu. Hele, zatím díky moc, hele. Díky moc za všechno, taky. Hele, zatím. Jo, čau. Čau, čau. To skoro se mohli rozjet skoro sásky, to by mohlo být zajímavý, jako prostě. Kejte. Tak máme, mám přece. Ne, nevím. Proč nemůžu hrát v Americe šachy? Nevím. Spíš by si měli zahrát tu čínskou hru kameny. OK, tak čekaj, tak tě jde to, jak to udělat. Aha. Chci se stýmat. Počkej, abych řekl správně ten nick, jo, to počkat, já se jaká... kam jsem to zastrčil zase? Tyjo, jsem šikovnej, až bych se z toho někdy klepl. Počkej, tady tenhle. David Gaming teďka. Právě, ale... musím ho nejdřív najít. Jo, taky bych se mohl zapnout s tím, že jo. Počkej, jak se jmenuje? Kde to je? Jak jsem nazval tu bitvu? Počkej, já to založím. Dobrý gaming. Čau, Luxore.
Snad se připojíme nějak. Tak už se domluváme jenom s Davidem, nebudu na. Prostě neuslyšíme, asi tak. Jo, tady je. Tak už ji mám, Kenčine. Já jsem se překlik. Rýžové pole. Sakra. Jak jsou rýžová pole? Anglicky. Jo, rice field. Aka. Jo, tak aspoň Kenčine vlastně můžeš vidět, jak to mám. Děkuju, děkuju. Tak aspoň vidíš, jak to mám vlastně udělaný. Pěkný věď, pěkný věď. A potom až uvidíš, jak mám udělaný vlastně ještě ten roster. Mám zamazanou tu mapu. Jsem aspoň tohleto testoval, taky bych mohl udělat něco pro to, aby ten Twitch vypadal líp, že jo. Ježíš Maria, to je tahle ta mapa. Teďka mi úplně kráčejí vzpomínky. Ricefield. Na té tý mapě jsme se natestovali. Takhle. Ne, takhle. Jako máme odstartováno. Nevadí. Jo, takhle se to přesně nedělalo, jak to bylo? Jo, co trvalo?
Jo, už se to... Uch. Ne, já Sugaru ne. Co máme sem? Our men are running from the battlefield! A shame for this place! Our hidden units have been discovered, my lord. Tak, teďka by mohla být docela vhodná doba tam vrhnout ty naše nodače. Protože ty jeho jsou už teďka krásně unavený. Zkusíme vyštípat tady tohleto, zatím se nemohly vrátit nějaké jednotky, yes. Tak, tady se provrtal. A my stáhneme všechno na tady toto křídlo. Pojďte, kluci. Our men are running from the battlefield. Shameful display. On se nám vrátil, generál. Výborně, tak. Tady máme místo nějaký.
Výborně, pojďte chlubic. Jo, ono mi to snad uteče. Kde mám tu generála? Jo, tady je. Ne, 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 dobrý. Tak, a můžeme. To ano, jako... Musím říct, že... jsem se to zapotil. Nahoru moc hezky jako odehraná bitva, moc hezky. Jo, teďka vlastně ty savey. Já jsem tam jako nadělal, musím říct, jako hodně chyb, protože jako třeba ty samurajové nadače, který tam stály a chytli jakých 60 damage. Fakt? Počkej, to snad ne. Ups. To počkej, tak to když tak... Ach jo, já myslím, že mám hrát Toku Gamu, nebo ne? To někdo musí rozhodnout David, tohleto. A jo. Ach jo. Já mám být u Esegy. I když nevím, jestli by to... Víš, oni ty jednotky jsou vlastně skoro stejný. Mě vynechávají ty? Je tady blbne klávesnice. Ach jo. Tak nevím. Musíme počkat. No spíš já. Tak nevím. Zatím jdu vybírat jednotky, nemám
Jo, já už jsem si ho vzal. A jako rozhoduje. Přesně tak, jako musí rozhodnout David. Tohle to jako je nefér vůči němu, protože jestli měl nějaký plán jasný proti USG, tak jako klidně. Ne, je to v pohodě, prej nevadí, takže pokračujeme. OK. Jo, jsem mapa. Tak třeba tohleto. Ale to jsem nechtěl. Radio, škrty ještě ne. USG, že jo? Počkat, kontrola naposled. Protože já jsem tak nějak měl dojem, že mám vždycky USG, super. Dobrý. Tak jo, ready. Tak uvidíme. Začínám si vzpomínat na některé mapy aspoň. Tak uvidíme. Jdeme na to. Jo, to je tam, tady. Uch, tak. Jo, to jsme tam nechtěli, ale děkuju. No radši. Já
hidden units, my lord. Treacherously meant to ambush us. Our general is in grave danger, my lord! Yeah, a ten prý bude zase nesej. Je, já můžu napsat dít. To tak dlouho nehrál. Že ve Warhammeru myslím, že tam ani není nikde jako jak dát GG nebo tohleto. GG. Každopádně. Ale tak jako je to na streamu, tak jako... Tak jo. Ne, hrál dobře a každopádně jako je to level 3. Ale hrál dobře, jako jo, tam jediný jako tam jako třeba pozor na dát pozor na třeba ty katana kavalery, sice já jsem je nepoužil ideálně, ale vyjel jsem mu přímo do ne, nebo jo, tak jste mi zblbli, ne, nebo jo, ne, jsi zblbnul. Jsem unavený po práci, jako jo, takže jako nedělejte mi takovýhle věci. Nedělejte mi tak. Ne. Jak je člověk jako po té práci, tak potom jako už jako... Tak já tam mám aspoň trošku vidět. Tak. Mám tady skoro. Tady. A teďka vlastně mám hrát...
Jinak každopádně, kdyby někdo chtěl a byla by možnost, bylo by i zajímavý, když bych byl jako spektátor, jako komentovat jako reálnou hru. Zdravíčko, díky. Přemysle, jo, počkej, mám tě v tabulce, kde? Jsme spolu tam, nebo ne? No, přemyslám, my jsme spolu jako teďka v tabulce a musím nejdřív odehrát tu svoji přece. Někomu jsem psal teďka na Discord, jako nevím, jestli používáte, jo, či jsem bý. Čekaj, já se kouknu, čekaj, já když tak založím, s tebou jsem asi taky mám hrát. Já se jenom kouknu, jestli teďka někomu psal, takže když tak se omlouvám, tak jenom kouknu, jestli neodepsal. Psal Ondřejovi právě. Čekaj. Tak jdeme to. Jestli jsi na Discordu, klidně můžeme na Discord. Jako každopádně, tímku vítěj. Bylo proti Kenshinovi, Kenshin 2-0. A teďka jsem hrál proti Davidovi a tam jsem já 2-0. Jo, vlastně ty seš tady, už tě vidím. Takže jsem jestli chceš, tak jako můžu zavolat na ten Discord. Takže klidně, když tak, volej. No, já jsme v tabulce. Asi mi nejdřív to. Na tu tabulku. Ale kdybyste potom někdo chtěli hrát a bylo by to a naplánovali byste to i na ten stream, třeba kdybyste se trefili, nebo třeba kdyby to byl víkend, a mohl bych, tak hrozně moc bych si chtěl užít zkusit jako spektátor opravdu streamovat. Něčí bitvu. Připravit to, aby samozřejmě nebylo vidět, co vybíráte a tak. A jak rozmisťujete a podobně, ale pak... Jo, takže bych to komentoval. A ta oči jsem jako mám ti zavolat, nebo zavoláš ty mě, jako na tom Discordu, jestli ti nevadí být na Twitchi slyšet. A jestli můžeš, teda tak. Někteří nemůžou, nemají sluchátka. Nebo to není v rámci toho, kde mají. Jo, ok, tak jestli jako mi dáš vteřinku, abych si jenom poskočím a zavolám ti, jo? Tak vteřinku mi dejte, jestli můžu, prosím. Tady. Vyvolat. Je. Tady, vyvolat. Ale jak říkám, jako kdybyste potom... Čau. Kdybyste pak chtěli, tak jako... Bych rád. Takže kdybyste potom hrál třeba pod bitvu a trefilo by se to, tak samozřejmě bych rád třeba to střívat. Založí nebo založíš? Ale asi založ, já se kouknu proti čemu, proti... Dík za připomenutí. Rozumím. A to bude zapomněl, že ještě vlastně jsem sem kouknul, co má mít proti tobě. Jo. Ale
Založ to ty. Tak a já mám mít také doma mít, jo. No, já mám mít mory, takže jako... Ale... Žádná sláva, zde vůbec nevím hrát si. OK, ale budu to dávám to jako vždycky samurajové a heslo je 1, 2, 5. Jo. Tak teda to. Já bych Jako samozřejmě... doufám, že mi to bude fungovat, protože když jsem to spouštěl, tak mi to nefungovalo, protože je problém se serverem. No, tak vidíš, vidíme. Ono, Ježíšmarja, jak to bylo? Ty problémy se serverem, to byla taková klasická chyba, která se stávala, ona jde odstranit, ale... Jo. Nebo dávala se, myslím si to. Kdyby si někdo vzpomněl, nebo jestli si vzpomínáte, v jakém videu to zmiňuji, jak se to dělá, tak mi dejte vědět, to bych poradil, když tak. Ale Jsem nějak myslím... zkoušel přes tým jsem to nějak zkoušel, jo. A stejně to nefungovalo, tak doufám, že aspoň na těch klasických bitvách to bude fungovat, no. Mělo by. Jestli mě tam vidíš v tom roastru, já už to mám založený. Samurajové a heslo 125. Hele, já to zapínám. Teď tam Jo. dávám to tažení letera. Jo, dobrý. A potom, kdyby si třeba potom hrál, nebo potom si s někým hrál jako v tabulce, tak určitě já bych jako samozřejmě chtěl vymyslet, nebo se kouknout, že bych ten stream dal třeba, já nevím, s minutovým zpožděním, jestli to tam jde nastavit, myslím si, že by mělo. Tak, aby prostě byla i pro vás jistota, že prostě ten, kdo proti komu hrajete, tak opravdu se nemůže v žádném případě ani koukat, že mu to je na prd. Jo, to A heslo je 195, nebo? 1, 2, 1, 2, 1, 2, Jo. 5. No, díky. Vám, že se tam půjde napojit, zatím se mi to načítá. Uvidíme, já to uvidím taky, jestli se mi tady objevíš. Ne. Nedostal jsem odezvu, no. To je zkus založit. Dobře. Dobře, Tak jmenuje dobře. se to 123 109 87. Ještě jednou, promiň. 123 109 87. Je Aha, to je, ten počkej. na Dice Vis 1, 2, 3, jsi říkal? Jo, můžeme dát ty avatar, jestli chceš. Máme hrát ty klasický, takže já bych hrál ty Jako, klasický. když se domluvím, můžeme prý avatary, no. Já mám odemknutý všechny jednotky, mám jenom bronz avatara, takže jako... Super, Ratinku, děkuji za podporu v tom, že jde, funguje to zpoždění. Můžeme klidně dát Takhle. avatary, nemám nic proti tomu. Dobře. Jo, jako, Tak jestli já to jako... založím. Aspoň to bude zajímavější, protože neznám nikoho, kdo by ty avatary chtěl, no. Ještě se kouknu na střední tam a... Hele, jakou chceš mapu? Mě to jedno. A počkej, jakýho máš ještě avatara? Já mám Jakýho? bronz, asi sedmi, no, sedm, bronz sedm, jako. No, tak jako jenom to, no. Půjdeš proti jako fakt jako veteránům, jo? Jenom upozorňuji tě Já jako. vím, hele, Kenshina jsem skoro porazil, s pánem jsem ho porazil, ale ten se nepočítá, že? Počítej se všichni, počítej se všichni. Můžeš mít blbý den, i já mám blbý dny. Takhle. A teď přemýšlím to, jak to vzít, protože Jo, a už nevím, to jak máš bych to proti založený? tobě hrál. A už to máš založený? Jo. 1, 2, 3 a heslo je to, co jsi 9, říkal? 8, 7. Tak uvidíme. A je. Snad doufám, že to bude fungovat, no. A ne, vidím, že se mi to načítá nějak delší dobu, jakože se to načítá díl než 3 vteřiny. Jo, no. Většinou, když se to takhle dělá načítá, tak to nefunguje, no. Co je ty brďo? Vzpomínáte se někdo, jak to bylo? Kurňa. No, tak... Já na to teďka nepřijdu. No tak nevím, no. My máme totiž ten host problém, kluci. A už se nespomínáme, jak se to řešilo. Ale to bylo přesný, myslím, že nějak Jo, jakože, já vím, nějak se to tam, myslím, že jsem se měl přenastavit. že s tím, počkat, A jak už se to nepamatuju. levem si žil to vlastnosti,
Já právě už Ale nevím. když jsem to jakoby přes ten stream zkoušel, tak mi říkal Přemek nebo Kenčin, teďko nevím kdo. Já právě To už se Kenčina. nevzpomínám, tak mi to právě nefungovalo. Já koukám, jestli Kenčin něco napíše nebo ne, ale. Myslím, že otevřít integritu souboru hry nebo tak nějak jako. Jo. A nefungovalo mi to přesto, no. Tak můžu zkusit ještě ty klasické bitvy, jestli budou fungovat. No, zkus to, zkus to, zkus to. Aspoň budu mít větší rozpočet. 987. Jo, jinak asi víš, že ten levnější avatar se vyplatí víc než ten dražší. Jo. Ale tak ono záleží, jako ty, když to umíš jako poutat, ono jde o to, že spousta jednotek se špatně blbě používá. To je to samé jako ty hrdinové. Ty hrdinové, ty jsou taky, oni jsou super, ale tam stačí jenom malá nepozornost a je to proto je lepší se je nepoužívat. A, tak to nic. Nefunguje to. A. Škoda, no. Tak Dobré, nevím, co s musím. tím mám udělat, no. Já se zkusím ještě na to podívat, jestli se nespomenu, protože teďka jako to hledat, jako to jako asi nevylovím z paměti. Ale zkusím se podívat na to, vlastně, proč to bylo a zkusíme to odehrát do té neděle ještě, no. Jako někdy jindy. Jakoby já o víkendu čas nemám, protože jsem mimo domov, no. Pátek jakoby po škole skoro odjíždím zhruba někdy asi 16:00. A Jo. do té čas jako do toho času prostě nemůžu, no. Jo, tak já se zkusím ještě podívat, jestli to zkusíme nějak zvládnout. Jo, a A jako no. pravděpodobně vím, že bych prohrál, takže bychom prostě Ne, takže ne, tak to zase nezdá, jako mě to jako už zase tak nejde, jako to dro, jít tehdy. Jo, Ondřej, jo. Tak já jsem žil na podobný úrovni jako David, jo, možná trošku lepší. Ale jako by ty seš na té vyšší úrovni, no. Já už Že nejsem už na tam žádný, nějaký zkušenost mám, já už máš. nejsem na žádný úrovni, já už jsem v důchodu. Ne, já jsem, ale to, jo, tak jako, hele, tak se omlouvám, uvidíme, jestli na to přijdeme třeba ještě, nebo jestli si vzpomenu během dneška, nebo možná třeba ještě nějak to Tak třeba jako zvládneme. pokud se mi s bratrem pokusí jako vyjednávat, že bych mohl někdy jako po škole okolo 3., 4. hodiny, spíš okolo té 3., tak bychom mohli v tu dobu, anebo až v pondělí, jestli by to šlo. Uvidíme, Protože zkusíme to nějak. Hájek psal, že to máme odehrát do neděle. Nevím. Tak uvidíme, ale uvidíme, zkusíme to nějak vymyslet. Jestli se na to nespomenu, protože nás tady víc víme o tomhle tom problému a třeba já se do té doby vzpomenu. Tak sorry, to je škoda, že to nevyšlo, zkusím zavolat Ondřejovi, jestli bude pro Jsem doufal, že to tebou. vyjde, no. Tak nic, ale tak ti přeju Hele, hodně dík, ale štěstí. každopádně díky a doufám, že to vyjde třeba někdy příště. No, ale v pondělí, pokud to půjde, no. No, protože Jo. teďka mě ten čogun jako poslední dobu hodně zlobí, že se mi to stává tak častěji, no. Jo, Kenčen Tak. potom píše, že by pomohlo smazat APP data složku nebo restart či úprava v routeru. Na ty APP data každopádně pozor. Tak to nevím, co to je, protože já se úplně v počítačích jako nevyznám. Jo, no. No, Když tak ale tak to... zkusím. Uvidíme, když tak, když zkusíme, jestli nenajdeme nějaký elegantní řešení, tak třeba se nám to nějak podaří a když tak jako potom zkusíme, jestli to třeba půjde odehrát, je to třeba i třeba v tom pondělí. Uvidíme. Potřeba, když to No, bude tak... zůstat, když to bude jako třeba jediný zápas, tak třeba to bude možný. Uvidíme. Jo, a jen tak jako, že moje jméno se čte Čízbu, jo? Že většina lidí to čte špatně. Jo, čísbu. Jo, tak sorry. A aspoň si to budu, Pojde. budu si to aspoň pamatovat. Já se říkám, kolik lidem kolik lidem omylem nebo tak jako komu jméno. No nevadí, tak hele, tak sorry a zkusím spojit teda s Jo, Ondřejem. tak se měj a Díky, hele. užívej, no. Taky, Čau. taky. Čau, čau. Cheeseball.
Jo, a týnek, jo, takhle. Okay. Čau. Čau. Čau, tak když mi dá na prdel, jo, tak to je skvělý. Tak No, to bych se asi nebál. jak uvidíme, jdeme na to. Mám založit nebo jak seš? No, si to asi jedno, jako můžu. Jo? Jo. Tak ok. Tak ok. Jo, vlastně já se musím zase podívat vlastně za co mám hrát. Na to vždycky zapomínám. Máš, myslím, já taky nevím, myslím, čo soka, Jo, počkej, já to myslím. zatím najdu aspoň. Takže, Jo, ten je ty máš Iko Iki a já Shimazu, jo. To si děláte to je srandu, jo. jo, vlastně, jo. Akorát, že nevím, co mám postavit, taky dobrá otázka. Ty krásu, ty máš i kojky a to prdel. Dobrý no, ty vole, tak to ti závidím, máš i kojky. No, já možná asi závodím víc sobě. Uvidíme, uvidíme. Já se pak vlastně musím podívat, co ty i kojky vlastně vůbec mají. Samý dobrý věci. Co nový totálvory, co říkáš na ně vlastně vůbec, když mám toho, jako jestli hraješ Warhammery trojky, nebo jestli jakoby, ty nej, takhle, ty nejnovější, u kterých zatím seš, tak. Tak jako nejnovější, to asi bylo tak nejnovější, tak to bude asi nice, co ještě nejnovější, ale určitě nehraju, jako nehrál jsem ještě Warhammery, protože jako to asi není to můj šálek čaje. Jo, Ale ale vlastně stop, jsem hrál, prosím tě, jenom prosím tě, jo, jedna, stop. dva, tři. No, Jo, no, jedna, promiň. dva, tři. A hrál si říkal? Hrál jsem vlastně, když tak, jak jsme, jo, troju jsem vlastně hrál nejnovější, když tak vezmu. Ale Jo. jako to jsem hrál jen tak, jako jsem to zapl a hned dneska vypl. Já taky, no. No, hrál jsem to delší dobu. Ale jako jinak hra jenom jako Attilu no a Roma, no. A možná NTVčko ještě vlastně. NTVčko je klasika. Takže Warhammer si vůbec nehrál, jo? Moc ne, no. Ty vrďo. Teď to bude, tak to bude strašný výjev, přitě sejmeš do 2 minut. To ne, ty máš jako fakt jako, máš fakt jako dobrý, by the way, máš jako fakt dobrý byte. Ale jako koukal jsem na to vzpomněl jsem si, co je za ně blbý a co je za ně dobrý, tak jako to, musím se na to dát pozor. Jo, dobrý, já to mám vlastně celou dobu vyplý, takže je to jedno. Warhammer, takové sprosté slovo. Ale Přemysle, není to žádný sprosté slovo. Warhammer je skvělá hra. Musím vědět, jestli Akorát, jsou že... Přemyslem. Ale jako víš co, jako by samozřejmě, jako prostě je to jiná hra, je to Total War ve fantasy, ale není to klasický Total War, prostě tak. Klasický Total War naposledy vyšel Total War Kingdoms a i tak tam jako by to přehnali s tím Warhammerem. Nemají se inspirovat, do klasického Total War se nemá inspirovat Warhammerem, fuj, to tam nepatří. Tak, jo, vlastně já bych mohl se začít zajímat o ten výběr armády, že jo? Já myslím, že bych to měl prostě si vzít jenom generála a potom dát stát, jako. Jako nezlobil bych se, chápeš. Ne, jasně, já vím, že by ses neslobil, ale to ti nemůžu udělat, to by ti bylo líto. Tak počkat. Co můžeš udělat? Tohle, tohle, tohle a budeš mít problém s tímhle. Dobrý, tak to zkusíme. Ach, jo. Jako podle Přemysla mám prej šanci, takže uvidíme. No to jako stoprocentně, jako jo, to jako já... Já ne dobrý, mě to nejít, já špatný. Myslím si, jako, že taková legenda, chápeš, prostě nesmí prohrát proti takovým prezentovi, jako jsem já. A prosím tě.
A musím říct, že jsem rád, že jsem se nechal jakoby nakonec ne přemluvit, ale že jsem ten stream zkusil, jako já jsem za to fakt strašně rád teďka. Já děkuju kluci, jako i tobě a všem. Ve své podstatě mi to chybělo, no. To mě Jo, taky. počkej, vlastně ne, tam jsou nějaký, počkej, já tady... Vlastně to nemůžu. A já ti můžu províst ještě tohle. Jo, to je tobě taky ošklivý. Jo, takhle to bude ošklivý. Ale jo. Třeba jako mě přemyslel člověk jako hráč Shoguna tak, mě řekl, že si mám otevřít tvůj YouTube kanál, všechny videa z Léru z Shoguna, tak se to naučíme. To mě řekl. Já myslím, že asi to bylo jako kolitka, takže... Takže nemůžu nesouhlasit, že jo. Uvidíme, uvidíme. Já jsem i mám taky ready. Takhle, přemysl, určitě si s tebou bitvu dám, to určitě ne, že ne. Tak jako tak. Ale je to prostě bude hrát hlavně tabulku a pak pokračovat. Takže omlouvám se, že takhle reaguje na ten čas, to je to trošku zvláštní vlastně, když jsem nad tím tak zamyslel. Co? Někdo tady počkej, Česabí říká, myslím, že někdo říkat, byl to Česabí. Ne, Atýnek. Zastánce Empire. Co si o něj myslíš o Empire? Když jsme u toho. Já jim nespovídám, co si myslíš o Empire? Krásně. No, jakože... To je takový spekulativní, protože Empire jsou dost lepší, kdyby na kampaň, na rozvoj od Napoleonu, ale zase na multiplayer mě přijde jako na prd. Souhlas. Naprostý souhlas. Čizbu. Čímu říkat Cyril a Metoděj, to je jediný jítko. Čizbu, mě to zní jako hamburger a za chvilku to říká hamburger a bude to. Ale hrozně by mě pak zajímalo, jako vlastně odkud jakoby ten nick pochází, jo. Protože je strašně zajímavý, jak těm lidem vznikají ty niky. Víš, jako prostě, když si řekneš tak, jakoby prostě, jaký ohromný myšlenkový pochod tě musel vést k tomu, že máš nick takový, jaký máš, jo? A teďka mluvím o tom, že taky mám nějaký nick, že jo? Já jsem třeba moc líný a nic se nevymýšlel, no. Ale... Třeba přemýšlel bylo určitě je velice jednoduché vymyslet, že jo? No, Vyšek vzniknul můj nick. To je docela zajímavá story. Já jsem se snažil přihlásit, zaregistrovat do Travianu na serveru 1 pod nickem Bog. A ono to nešlo, tak jsem dal Bog 2 a prostě proto nešlo, tak jsem prašil do klávesnice numerický a vzniklo tam 067. Prostě jak jsem do ní buchnul, tak prostě jsem do ní už na špatně jebnul. A ono se tam jeblo 067, bo už mi to zůstalo. Tak jsem byl vlastně nejlepší v Jakuze na serveru. Jak si někdo hrál Traviana, viděl tam 067 bok v Jakuze, to jsem byl já. Jakuze? No to jsem vlastně moc mladý pán, jako. No, to bylo... Nejdřív bylo v Everestu. A to bylo někdy... V roce 2004. Takže... To je taky nějaký pátek. Já jsem asi ready. Já vůbec nevím, jestli tohle je dobrý nápad, ale líbí se mi to. A taky to tak udělám a uvidíme. Mně se to jako nelíbí, ale jsem cítím se to tak nervózní. Já ne, já už nervózní nejsem. Radši. Radši. Jako kdyby slyšel z Přemysla, tak bys byl nervózní za něj. Ten když soukal na ten stream, tak ten nadával. Já tam vlastně už to odkliknu. Vlastně já už můžu jako dát start bitvu. Můžeš mě jít rozjebat. No nevím, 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 chlapče, ty máš tohleto, fuj, tady byl ty, vole, fuj, to je hnusný od tebe, co mi to děláš? Tak podle mě.
ty to děláš, to je ošklivý od tebe. Uj, zlej chlapec. Kurňa, já se musím konečně podívat, co to má za armádu. Ty tady máš. Jo. Vlastně ty si ani v zásadě nic jiného vzít vlastně nemůžeš, viď? No, no. Mečka, ale prostě to jako, to je velice originální build a rozhodně jsem ho nikoho neukradl. Vůbec to není přemkus build, jo, vůbec. Tak to je dobře, že nebereš vlastně jakoby cizí buildy, to je dobře. A splněnou. Our men are running from the battlefield. Shameful display. No. Zatím dobrý. Jo, já taky. Ty vole, co tam dělají ty míši? Tam teď jsem přišel trošku zbytečně o ty pušky, no. Hidden units have been discovered, my lord. Ty brďo, no, to je docela riskantní pozice. Sleska pro koho? Říkám něco? Ne, pro mě koukám tady, jako, to je jako nepříjemný. Velmi nepříjemný. No, dobrý. Ne, nic dobrý. No, to je průšvih tohleto, ale... Všechny rozjebneš ještě. To už je velmi komplikované teďka. To je ohubu. Je to napínavý.
men are running from the battlefield. Shameful display. No, to jste idioti. No ne. No ty vole, toho jsem ani nevěřil, že bych měl nějakou šanci. To ještě, abych... idiot, já jsem idiot, ale opravdu takový koš je. Jsem zapomněl úplně na jednu jednotku. Sorry. Tak to bude ještě napínavější, než jsem si myslel. No, tak jakože... Pokud nemám dojít, že na morálku. No? Tak jako mám ještě kavaléry. No, a já mám frajery, co mají na sobě Al-Qaida a znaky. Jo. Nevím, bude to těžký. Třeba ještě. Mohl bys kliknout escape, to bys napadat. Tak co to máš? Ikojky na Ginata Warriors Marks, ikojky na Ginata Warriors Marks. Jsou to mankové všechno, no. To je dost blbý. Stupy opičovací. Teďka jsme takový bez na prd situaci. To teda? Když já zautoču na tebe, tak ty mě objedeš tou jízdou, ale když ty na mě, tak se zlekneš. Máš tu jízdu. Jo. Kdyby jste měl dvě, tak možná. Jo, ikojky nemá nodače, no. Nicméně. Kde ty máš generála? Cože? Ty máš generála, ne? Ne, já jsem ho obětoval, právě. To je nejlepší, No právě, jako ty to máš jako výhodu v tomhle tom, no. Ty vole. Pojďte radši blíž, ty vole. Jsem to sekla. Já mám kvěl, jsem moc dobrý. Ne. Ta kavalérie tam nestačí. Moc pěkný, já jsem doufal, že se mi to... Že se mi podaří sebrat tyto do dojo. Aspoň. No, to bylo všechno. Ale ty kojky...
Hejčkem, to je úplně takovej jeden typnej, takovou typnou narážku. No. Myslím, možná. Jo, ještě jednou, co? Je to možná takový nemístný, jo, jo, vůbec. Mm. Ale jako takový postavíš. Jakože... Ještě musím uložit záznam, asi ještě. Já taky. A bohužel tě nebylo se, že nějak mi to přeskakuje, takže... To já možná... Jak, držím spátně čudlík tady na myši, ale... Já už jen. Víš, proč v koncentrácích měli poškrabaný zdi? Ježíš, moje, to radši neříkej, ale tady možná jako tak to možná ne, ale povědám, i když možná, ale radši ne, ale... Ale to není tak hrozný. Tak pojdej. To, že jim tam promítali chleba. Ach jo. To je strašný. No, ani učitel se to moc nelíbilo. To se nedivím. Otázka, jestli mám říct ten build. Jo. To je přesně otázka, máš říct stejný build? Jo, nevezmu, to jsme cení. Protože ty budeš už nějaký ještě nějaký cítr. Tak, OK. Ale jsem teda pěkně nervózní, tak tě musím říct. Jo, jo. Ale i za remisu budu spokojený. No já teďka z tebe remisu chci vytlouct. Tak ty jsi prohrál proti Kenshinovi a, no. A vyhrál proti tomuhle, proti Davidovi. Svojí Davida jsem taky porazil, ale ty jsi ještě nehrál proti Patra Grammy, že jo? Ještě ne. To bude zajímavé bitva. Protože Patrogana jsem teda dal jako dost těžce, ale vyprazil jsem 2-0 teda. Kenči mě to taky teda rozjebal 2-0, ale tak o tom se nebudem mluvit. Noho, čvíkat, a počkej, přemýšlím. Přemýšlím, boku, no tak. Jo, a vlastně ještě nám dlužíš ten room tour. Já mám žádný room tour nedlužím. O čem to mluvíš? To bylo jednoznačně odhlasovaný v chatu, takže jako, se vlastně nevykecáš. Proč jsou zakázaný šachy v Americe? Protože 11. září. Dvě věži. Ach jo. Já počkat, tam jsem nechně chvilku přemýšlet. To právě nemůžu, protože vy jste porazil. No to právě musíme teďka právě udělat. Ačka, tak co tam vlastně, jo. Počkat vlastně. Počkat vlastně, teďka mi něco napadlo. A nevím, jestli to je dobrý nápad, teda. Ale tak ty bys si, že jo, mohli bys mi dát ten druhý bod, protože pokud budu čtvrtý, tak budu muset bojovat proti Přemkovi, to nemá na 100% šanci. Kurňa, mě to nevychází. Počkej, když to udělám takhle. Jo, tak to hezky vyjde. Jinak jako pokud jako tak já mapu klidně beru, nebo klidně můžeš změnit. Ale mě to asi mohlo stát jako dobrá pro mě. Klidně můžeme, já jsem rady. Tak tež. Ne, že ti přemysl radí. To bych asi nevšetně jako asi nestíhal, nebo
Asi já jsem můj týfus. Uvidíme. Ale uvidíme hodilo by teďka. Uvidíme, jestli to, co jsem si vzal, jestli je dobrý nápad. Vycházím z nějaký určitý strategie, pak ji řeknu, až dostanu na prdel, nebo jestli to vyhraju, tak ji řeknu. Dobře. Bych ti prozradil. To je teďka pro tvý rozestavení je důležitý to zvědět nebo nevědět. Fakt jo. Ne, ne. Podle mě je to úplně jedno, protože stejně když tam doběhnu jako do té bitvy, tak se na stejnu čtyřikrát představit. Kdybys měl, ne, kdybys měl, jak se to jmenuje, ta frakce, která se může někdy všude rozmisťovat, i kdyby. Hattori, to nevím, Hattori, Hattori možná. No, no, no. Ty můžu, ale to jsou jenom Ashigari a... Ashigari a... Jar, ne. Já už nevím asi vlastně. Samurajové a Ashigari, ty si můžu rozšířit všude. Tak to je jedno, jak to vypadá, že jo? Otázka je funkčnost. No to uvidíme, to za chvilku uvidíme. Teďka jsem jako víc u toho přemýšlel. Oproti tomu, jak jsem dostal teďka od tebe klepec. Tak to nebylo hrozně klepec, to bylo tak, že jsem byste ještě modlil při všech čtyřech. Sračka. Já jsem ready. Ale udělal jsem, že jsi nebyl. Vypadá vaše teďka zrovna. Takže jsem taky rady, no. Já, tak jo. Ruky, jo. Jo. Už slyším toho přemysle, jak si říkám, ale... Když si dám obrovskou chybu. Luky, tak jako uvidíme, no. Počítám s tím, že... ...jí mít nebudeš. No tak já Luky 100% mám. Přece mi jen tak neříká Ondřej von Lukař. Jo. Ne, to musím říct. Tak co to na mě zkouší, zase něco. Tak musel jsem mi zkoušet, že jsi šopiče. Teď zkoušíš moje micro, jo? Tak jako jak, to, jak to dělá Fatile, tak musíš to zkusit tady. Na 12-12, no. Kurva, tvoja chyba. Tvoja chyba.
Our men are running from the battlefield! A shameful display! Dobre to. Dokud trvá tady ta bitva. General is in grave danger, my lord. Další opičácká chyba. Our men are running from the battlefield! A shameful display! Ty brďo. No to snad ne, to si děláš srandu už. Co pak se děje, můj milý? Jako ne, že to drží ještě, ty vole. To je, to jsou srdcaři, to jsou. No koukám, no. Ty bojou ze spánu. Čím to aby se to aby se to aby se ty mi takhle ošklivě odpráskneš generála. Ne, jsem hodný člověk. No to snad ne. Ale měl jsem namáleno. Ty a ty ikojky jako teda... Jako jsem se bál, no. Že úplně ikojky slabá frakce, ale tak naopak. To je strašně OP. Oni jsou strašně silní, hlavně jakoby ty Nagina, ta Warrior Monks na koně jsou boží. Teda jako... Nejsi strašně morálkově OP, že prostě nejsi schopný jako... Ty musí prostě všechny vyzabět, ale morálkově mě přinou, že nedupnou prostě ty mniši. No, oni jsou na tohleto bombastický, no. Nevím, jestli jsi měl teda nějaký workshopy, když tak dejte vědět, já jsem si toho nevšiml. Nebo pak už jsem nestíhal. Workshopy? No ne, protože my jsme bojovali u těch workshopů, že jo, jako teďka je vidět, že máš sebraný, ale já nevím, jestli jsi nějaký měl, to samozřejmě jako má hodně.
Já myslím, že jsem neměl jako, možná ten nalevo jsem měl, ale nevím, jestli jsem zebral úplně celý, anebo jestli jsem ho měl na půlku a potom se utakl, ale nevím. Naginata Warrior Max. Teda, myslel jsem, že... Myslel jsem, že teda jako teda, že... Já jsem si myslel, že to víc vychází mně, teda, přímě řečeno. Ty vole. Jo, já jsem měl právě dodače, já jsem právě myslel, že těma lukama, že se zaměřím potom na ty tvoje manky, že zkusím trošku víc poškrábat, ale to se mi nepodařilo. To se bylo hodně, hodně pod tlakem, protože jako říct, že bych ti to takhle, jsem nečekal, že budeme jakoukoliv šanci jako vůbec něco udělat, na to, že bych tě ještě porazil dvakrát. No, tak jako už jsem starý, když to říkám, jako jo, jako, nevím, jsem jako starý, ale prostě už jsem to jakoby, leta jakoby jsem vypadl jakoby z té hry, ale dodač je jako docela dobrý jako ve výsledku. To já si pak jako snad někdy pustím replay. No bohu samarajové, tak ty se mi moc nevyplatili. Jary, ty dobrý. Jakože... Ty ale, ty ikojky, ty vole, tak to je brutus, ty. 124 kilů, 109, 115. Tady mají dokonce... I ty Yashigaru dobrý, jako se pak no. Fakt musím se kouknout, jestli jsi měl ty budovy. Podle mě jsi měl tu nalevo, tu... No, teďka jsem to udál, uložil Patragone, ale tak jako to... To je ale fakt dobrý, pěkný. Jakože... Počkej, Jary Cavalry, ty Light Cavalry vůbec nic. Já jsem tam špatně určitě zautočil, protože ty killy jsou hrozný v některých těch, na tom pravém křídle určitě. To bylo takový hodně zbrklý, mi přišlo. Já bych řekl, že právě ty jsi načaržoval jako do stojící jednotky napravo. To byla ta levá, ta pravá strana, právě jako mi přišlo, že ty křídla mi poměrně vyšly. Ale nebylo to úplně nejlepší, jo. No. Ty dodače tam jako moc jako neudělali a to se mi právě jako držel trošku v rezervě, aby právě ty tvoji ikojky monky měši byly trošku víc unavený. Ikojky monky? Ikojky monky, to je aj tak, ty vole. Jakože měl jsem štěstí, no. Jo, Patragone, snažím se ukládat, ale zapomněl jsem uložit s Davidem a zapomněl jsem uložit s Kenshinem, ale to Kenshin uložil, takže v pohodě. Ty ještě musíš jít zničit Patragona. Ty, Patragona ještě dneska dostat to zjistit znova, jo, na zadek, jako, já možná jako půjdu hrát ještě možná půjdu hrát takhle, jako si dám možná s Přemyslem, protože jsem to slíbil. To Přemyslem, na to je úplně nadrženec. To. No a Ale ten říkal, že počká, až se dostane zase do formy, aby jako... Já ve formě nejsem, já už si to prostě jako by to užívám, ten Total War, jako to je... Já už si nedělám právě žádný iluze, že bych jako v těch turnajích jako měl nějakou zázračnou šanci, spíš si to jako rád zahrobe, mě to fakt baví, jako jo, takže... Tak. Jo, a hlavně jako, jak říkám, užívám si toho, spíš bych, jako bych se rád spíš dostal, nebo když by potom byla ta příležitost, tak jako to komentoval, takže to je jakoby i na Patrogana, že kdyby si chtěl, nabízím možnost nějak jako třeba komentovat některé zápasy nebo podobně. Jo, asi dáme, protože, asi dám právě teďka z Přemysla. Já se omlouvám, že asi jako nebudu dávat další. Důvod je jednoduchý, jako je dost hodin a začínám být unavený a taky potřebuju. Chodím do práce, no. Jako všichni ostatní samozřejmě, ale... Už jsi takovej starší, už potřebuješ svých 12 hodin spánku. To ne, ale jako tak spíš jde o to, že jako vyloženě nechci dohrát jít se lehnout, jako jo, takže tak. Já mám furt jako co dělat, no, jako pak jako já právě doufám, že třeba časem tady budu víc častějc třeba. Nebo by to potom lepší jako stream, že bys streamoval místo čtvrtku jako v pátek, že bys potom nemusel, nebo... Ne, že bych jako třeba streamy přidal, jo, jako prostě teď jako třeba tady jako ještě si dodělávám právě byt a tak. Rekonstruji ještě částečně jako, takže nějaký věci jako v životě jako by dotahuju, takže jako až to pak dodělám, tak doufám, že bude třeba víc prostoru
a třeba se i víc jako tomu věnovat. Já bych byl rád třeba streamoval jako takhle třeba i nějaký turnaje. Třeba se v nich účastnil, ale tak jako víme, že asi nemám jako úplně naději jakoby na to vítězství, ale jakoby už třeba jenom z nějaký nostalgie to třeba pokud, tak budu rád. Však jsi první, vlastně celkově první youtuber, co jsem zase koukal vlastně. A dokonce, nevím no. Jo, Patragone. Je to takový jeblý, jsem tě porazil. Jo, tak jako takhle, já jsem jako rád za mě, jako, že jsem tam neudělal jako vyloženě fail. Úplně. Takže jako to, že, jak to říct, že to bylo takový, že jsem, jako, že jsem příjemně rád poražen, tak. Jakože to bylo vyrovnaný, mě přišlo jako hodně, že jsme byli do poslední jednotky. Ne, jako takhle, jako mě třeba štve, že třeba opravdu, když to zahraju třeba opravdu jako Lojza, že třeba i vím, že umím líp, jo, a třeba jako tam nehejbu s jednotkama a podobně, tak to mě štve, jo, samotného, ale nejsem na sebe naštvaný, takže jo, že jsem to odehrál podle mě tak, jak jsem uměl a i tak jsem byl poražen. Radši, jakoby, radši prohraju, než jakoby si říkat, měl jsem tam rezervy. Ne, neměl. Chápu. A dneska tady nějak moc lidí, 11 lidí na streamu. Že co? Že tady máš na streamu nějak dneska hodně lidí. Je tam, koukám, děkuju všem. Tak jako víš co, jako já obecně jsem se chtěl vždycky jako, já vlastně možná zavolám tomu Přemyslovi rovnou. Jde to nějak připojit? Ještě dalšího? No, buď to, jako myslím, že to nějak jde, ale lepší byli na buď na ten Patragonův server, anebo jako... Nebo, no. Jako bych zase šlo nějak připojit, kdybys, jo, jde to, počkej. Tak to vůbec, Patragon, cože, Patragon, chci se připojit. A nebo to, ale, nebo já půjdu zavolat Přemkovi, jdu s ním dát tu slíbenou hru. A uvidíme se zase někdy jinde, no. Uslyšíme. Já tady budu. Právě jak já právě doufám, že právě bych byl rád, kdybych si našel víc času pro celou tu scénu, no. Ale prostě já to časově nezvládám, takže super. A všem děkuju za pomoc, že jste mě v tom turnaji nechali, že si můžu zahrát a že jste mi pomohli to jako i zorganizovat, že se v něm můžu účastnit. Tak děkuju moc. Jo. Tak. Ale Ondře, díky za hru a já si jdu nechat naklepat prdlo od Přemka. Dobře. Ale zatím. Čau, čau. Děkuju. Aloha. Čau, aloha. Jsi taky na mě měl čas, jo. No ne, to není jako, že bych si na tebe nevěděl. Já vím. A chtěl jsem jako pohnout s tou tabulkou, aby to taky ode mě bylo fair, když jste mě tam jako takhle nechali udržet a jako v zásadě jste i jako by takhle všichni jako třeba ve čtvrtek se fakt připojili, takže jako fakt jako děkuju, že si to ocením, takže se snažím jako odehrát to co nejvíc teda jako, jo. No i ne, tak já to rozumím. Já jsem si musel rejpnout. To je v pohodě, to vůbec nic se nedělá. Chceš klasický nebo avatara, protože ho máme na stejném levelu toho avatara. Ale klidně avatara a dostanu na prdel v avatarovi. Tak já mám to založit nebo to založíš ty? Ale založ to klidně, já budu jako příjemnější, že vlastně jako si zvolíš i mapu, že pak když by náhodou vyhraju, tak nikdo nemůže říct, že jsem si schválně na tebe vybral z mapu speciální. Jo, tak. Je to založený, jmenuje se to Shogun 2 a heslo je 1, 2, 3. Tak. To je do psí prdele. Jak do psí prdele? Já se nepamatuju, jak jsem to dělal. Jo, počkat, takže to ne, ten avatar ještě těžší v tomhle tom, tak to ne. Jako klidně to můžem přepnout, na to ne, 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 ne. Mapa ti je jedno.
Ne, tak mapami, mapami, cože? Nezvi? Nezvi na mě. Já na tebe nezvu, ne? Jestli mluvím s nás, tak si mluvím, to není... Ne, dobrý, co o peníze? Chceš to nechat takhle, nebo? Hele, já to nechám kompletně na tebe, já právě si přemýšlím, jako co... Co si na tebe vzít, jako prostě, nebo co vzít. Já si musím podívat, co mám generál, já vůbec nevím, jak mám udělanýho generála. No to je důležité, já jsem si ho teďka měnil. No já nevím, takže... tak jakého mám, takže... Jestli jsem vypad, tak se mluvám. Ne, je to dobrý. Aha. Jako v čem myslíš vypad? Ne, dobrý. Tak aspoň nevím, jakého mám generála, tak dobrý. Tak aspoň v tom jsme si. Nevím, jestli to je úplně nejlepší volba. Málo peněz boku, co s tím uděláme? Jo, tady to jsem chtěl. No. Já nevím, co s tím děláme. No, hele, já bych to viděl, že na sebe nějak nalítneme a kolem dokola to nějak dopadne. Já teda ještě dáme tu, ne? Jak se to jmenuje? Kvačabe, řeku, nebo jak se to jmenovalo? Vyber. Já jsem chtěl jít nějakou taktiku a já koukám, že já mám pojebaný ty veterány. Takže to je tu, ale já si jenom nepamatuju, takže... No já zrovna mám vybitý ty tvoje veterány, mám po tobě pojmenovaný jedny jednotky a nemůžu vzít. Tak pak mi nešlo nic, no. Pohodě, já si tady vezmu... Tyhle ty jsou svinský, jako svině, fuj. Fuj, hele Boku, my jsme se takhle dneska o tom s Kenčinem bavili. Jak seš na tom s legendárníma těma pomocníkama? Těma přívržencema? Máš Tož... nějaký? Legendární, legenda, o čem to mluvíš? Ty legenda, no nemluvím jo. Na tebe čínsky. Jo, ty retainery myslíš, jakoby, no, co si dáváš? No, jo. Jestli jo. Máš nějaký legendární. Rozumíš mi? Počkej, já se kouknu. Ne. Já si nejsem jistý, jestli... Jako myslím si, že bych, jako myslím si, že nějaký legendární bych měl mít. Jako dohromady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Chybí mi 18 tokenů, počkej, já tady koukám. Ne, nemám žádný legendary. Nemám. Ty ho máš? No právě taky ne, no a jako už mám téměř tisícovku bytu za sebou a tak říkám, mohl bys jako přijít, kamaráde. No tak já žádnýho nemám, takže jestli tě to na to uspokojí. No. Jako, já jsem se jenom ptal, protože jako nepadá, jsem rád, že nějak po nějakých 900 bitvách mi padl Blade Master. To no jako, já mám za sebou něco přes 1000 bitev a ty já to vůbec nemě štve, že mám vybitý tyhle ty veterány do pryčic, ty ve. Když jste naposledy zapnul taky, že? No, už kdysi dávno, veď, jako to je... Ale já tam mám rady, jdu na záchod, takže v klidu si vybíraj. Zatím ty... všechny nějaký pomluvy v chatu od Končena a toho jeho pomluvovského gengu, tak vidím vás všechny. Já vidím, že to dopadne strašně blbě. Čekaj, udělám to takhle. Jo. Jsem tady. Jestli tam hrali až půjdeš jako... Ježiš. Ježiš, to je tady a... Takhle. Asi jo, já jsem ready. Asi jo, ale maximálně pohraju, nebo ty pohraješ. Něco z toho.
Něco z toho. Něco z toho. Žádosti blbý strany, tak nic. No. Ta druhá strana, tak ta má jako... Ta má výhodu a to je jedno. Nebo líp se mi za ní hraje, aspoň pocitově. To vždycky jako no, to vždycky jako záleží, no. Ale jakmile se ti na té straně hraje pocitově líp, tak je to vždycky lepší. To je no, jako, pamatuju si, že tehdy se to pleskalo. Co se pleskalo? Tahle mapa? Ty šokuny dvojky, jako to je hodně něco. O boku jako vážně jo, jako zloděje koní jo. Ty hajzle. Doufám, že máš ten kopenický spam, když jsem ti tam dal toho kuchaře. Neříkám vůbec nic. No já jenom tak jako deduku. Máme Patargona v chatu. Mimochodem je za námi v chatama. Objevil se tam, nevím jestli jako je tam. Neříkám, že tam je Ford. Jenom je udělám jeho oblíbenou taktiku. Říkáme tomu taktiku guláš? Nebo aspoň on tomu říkal. Jakže? Taktika já? Taktika guláš. Já jsem ready, můžu? Tak to se no já taky vidět. Můžu. No počkej, já to jenom překliknu si, aby bylo vidět... Já znam, no. Aby bylo vidět. To jsi mi pěkně srazil, to má jen tak malý útok, to blízko té jary kavalerie, jo. Tak můžem. Můžem, no. Wow. Co to je? Žilneři a Shigeru s mečem, lehká. Jakýho máš generála? Takový... Morální a malé. Jo. Já jsem právě teďkon přišel. O, tak nějak jsem mi, jo, Piráti Vako, už jsem, a už to vidím, už. No dači na 6. levelu, pokud ty jsi bůh. Tak jako ono, všechny moje jednotky jsou 9. level, to jenom mám vylepšení, jenom na ten malej. Tak já tomu rozumím, že jo, ale tak na to, já na jakém jako levelu jsou v lobby, jako, jasně, že tam byla tahle ta jízda. To bylo jasný, že to jako jaksi není úplně všechno. Máme tam Blade Master, koukám, 23 bonus k útoku je velmi šťavnatý. No, nic méně, tohle ani vyzkoušet nemůžu, škoda. Jo. Yeah. Co? Ne nic, generál jsem malom zapomněl. Hele, jenom aby si věděl, já půjdu vždycky s tebou. Ať uděláš jakoukoliv ptákovinu. Trošku se mi to tady bortí. Co to dělám? Proč tu bitvu pohrávám? Ty běž tam, ty tam. Tak tohle nebylo nejchytřejší rozhodnutí. Au, generál.
No tak. Pěkně si tam projížděj. Ale ty jsou šikorý, víc. Tak už umři jen odači, blbej, tupej. Já teda mám co říkat, jo. Ty a Shikaru se snad vyplatili ze všech nejvíc, no, to je můj generál. No, já na to koukám, ty vole. No, oni jsou, ty jsou boží, no, já mám ty boží, no. Jak jako boží. Aha, pěkně, no. Ne, střelíte po vlastním generálovi, hňupové, vole. Na ně. Jako to je jasný, že to je net. GG? GG. Chceš ještě jednu? Můžeme chtít dělat. No, tak jo, jako. Můžeme chtít jako, dělat. A chceš zase avatara nebo... Nechá na to, oh. Můžeme klidně dát avatara. Dobře, tak dáme avatara. Vyměníme veterány. Vyměníme veterány. Nasedíme druhou várku, no ne. No ne, hele ne, hele, sorry, já koukáme půl jedenácti, já potřebuji šanci. No. Já taky zítra vstávám v pět, no tak, ale nechám. No, já zpět nestávám, ale já mám poslední dobu poměrně problém se spánkem. Aha. Právě. Moc dobře nespím, takže právě já se snažím teďka chodit nějak spát a jako ucnout, abych se jako vyspal, protože to nedospal. Ale musím se kouknout nejdřív na to, jak to... Unit statistics. První věc, naprosto jsem udělal chybu s těma Sword Attendance, protože správně si mají vzít ty kopitníky, by the way, kdo by na to koukal, takže... Družníci s Naginatama. Jo, ano, přesně tak, mají si vzít družníci s Naginatama na tohleto. Důvod byl ten, že mohli jste vidět, jak člověk udělal první charge tou kavalérii nebo podobně. Tam mě se nedořilo udržet tu lídy a poměrně velmi rychle jsem tam musel velmi brzo nasadit dodače, třeba pro příklad. A to ještě... No, ty tvoji držníci se vyplatil. No, pěkný. Moji držníci, ty tam víceméně chytali tu jízdu hned začátku. Já jsem teda měl v plánu, že tam bouchnout, ale ty jsi z toho velmi dobře kryl, jako. No, já jsem si pak uvědomil, hnedka jako na začátku, když jsem viděl tam tu kavaléry, tak já jsem si říkal, do piče, vole, družníci, vole, ty byl. No, jako, kdybys měl ty, ale koukám ty žoldneři a Shigeru, ty jako, ty jsem myslel, že ty vy, jako, vyjdou hned, opiráti jako, Moji žolnéři a Shigeru ne, mojich žolnéřů a Shigeru by se směl bát jedních z nejvíc na bitevním poli. Já jsem je vždycky strašně podceňoval. A Shigeru máš pravdu, ale ne ty moji. Těch mých jako se boj. Protože oni mají, vem si, že mají melee attack 20. Melee a oni defense, se jim málo, no. A jich hodně, no. A jich hodně, jo. A mají přizvednutou trošku morálku. Takže jako oni, tyhle ty jsou vytrénovaný. Má jich, jo, a ty veteránský Ashigaru jsou jedny z nejsilnějších vůbec. Já jich nemám dost, abych měl celou armádu, protože jsem je vyměnil tehdy blbě. Protože oni tehdy byli rozbitý, já nevím, jestli si to pamatuješ, nebo jestli jsi u toho byl. Já jsem od 2017 začal hrát Shoguna, takže aha. Moc ne. Protože ono ze začátku jim ono to hodně se vyvíjelo a v jeden čas byli Swords Ashigaru armády a všichni měli ashigarijský veterány a vlastně nebojovalo se s ničím jiným, protože prostě nic to nedokázalo překatankovat, tak oni to shodili. Nicméně, jako pak zase posunuli trošku nahoru, takže po nějaký době ty Ashigaru, ty nevylevelovaný stojí za hovno, ale ty vylevelovaný, tak to je velký problém, obzvláště pokud máš generála, protože já mám Blademastera a měl jsem toho Swords Instructora, takže plus 3 melee. Mm-hmm. Na ten boj zblízka a to potom jako když máš právě toho veterána na desíce, tak pak ty Ashigaru jsou dobrý, pak jo.
ale jedině v tomhle případě. Takže třeba ty je taky můžeš mít velmi dobrý. No já jako, já to mám, ale nevím, já teď jsem musíš být Blade Master na ně. No to mám, ale já nemám morálního generála teďkon. To v zásadě nevadí, jako jo, ty Ashigaru jsou jakoby dobrý jako tak, ale samozřejmě jako musíš počítat, jako dobrý je mít třeba nějaký jednotky, který je podrží, jako jo, takže ano, třeba, dobrá, krát, jako... třeba dobrá je třeba právě Sword Ashigaru plus ty mniši. No, teď to je podobně jak Nodači, akrát Nodači se udrží pomocí Banzai. No a ty vlastně tady u toho, u těch mnichů, tak a u těch no, mnichů, tak vlastně, no. Mezi námi děvčatama, já se jenom tak koukám jako ještě na stream, teďko jsem to zapnul. A mě jenom zajímá ty tvý mniši. Ta rodu armějce, nebo co to máš. No. Ve veteránech. Počkej, ono tam, počkej. Ten stream má delay. Rudá, mám tady, víš co mě sedí, já jsem si tady vyrobil prostě, čemu jsem říkal rudá armáda, což jako v dnešní době není úplně OK, že? Dneska to přejmenu na Ukrajince. Já to nebudu jako přejmenovávat, to nebudu přejmenovávat. No já tam mám, koukám o upgrade navíc, protože mě stojí 1190, takže tam máš 5 vylepšení v kompletu. Počkej, já se musím kouknout. Máš dojo, který dělá slevu na recruitment? To je jaký? To mám trading post mám, no. No, tak je mám možná to, počkej. Ukaž, co máš, no to je odr to, no. Ukaž ty staty, jaký mají oni. Měl jenom najít na tu jednotku. Já vím, já jsem se chtěl kouknout tady. 15 ku 14, já mám 14 ku 23. Protože já mám ještě toho vyholenýho dědu, jak se jmenuje ten. No já mám... Ronojovo učení. No tak já mám vlastně rudou armádu, ta už si nepamatuju, jaký byl její účel. Těch jednotek. Dobíjet bych se typu. Jo a pak mám třeba farmářskou hlídku a ta je 15-20. No to podívám, já tam podle mě mám moc bodů do obrany, no. Já tam mám, nemám tam dva do obrany, ale z té spodní kolonky. Mám tam dva do útoku, no. Jako mě štěl, že těch jako veteránů nebylo, není tolik, no, protože jsem jim chtěl dát jako všem, jako třeba těm mnichům jsem přemýšlel, že jim dám banzai, ale oni jsou tak drahý, že se to neplatí. A ještě, jestli mi ukážeš tvoje neprostřelný samuraje. Já jsem si chtěl udělat dvoje, jakože jedny ze Stand and Fight s tím Hot and Firm a jedni takový jako pětkový, jako prostě, aby chytali munici, jako vylepšení, jestli mi ukážeš, jaký má. Jo, já jsem je dal. Morálka, melee defense. Jo, koukám, no. Ještě jednou mi to prosím tě ukáž, jenom na tom streamu, ale je to strašně rychlý. Morálku máme, jo. Tak hot and firm. Se možná teďka trošku... Tři zápasy v turnaji, já jsem prohrál dva, ty. No, tak... Asi určitě nepostupím, už to tak vypadá. Tady oni to kluci udělali tak, že postupuje každý. Akorát ty horní čtyři. Tak se dostanou do horní tabulky a ty spodní čtyři do spodní a ty horní mají výhodu v tom, že když prohrajou, tak oni jdou do té spodní a mají ještě jednu šanci. Jo, takže lose bracket and win bracket, no jasný. No, prostě hraje se o toto. A no já, loser match a win bracket a loser bracket, no jasný. Prostě. Jo, ten systém znám, já ho znám ze StarCraftu, protože já mám rád ten GSL-ko. Já nekoukám na fotbal třeba, mě nebaví, já koukám na GSL. Fandím Seralovi a tak, Zergům a podobně. A něco takového bych byl radši, kdyby bylo třeba v Total War. Já bych uvítal prostě novej Total War, jako ve stylu třeba Shoguna, ale třeba aby to byly klidně rytíři, ale aby to bylo podobně jako, já řeknu, až byl by kompetitivní, o víc prostě zaměřený na ten multiplayer. Protože jinak to stojí za pytel ten jako. No já bych taky chtěl, aby to bylo zaměřený víc na poťák.
Ten Shogun je v tom jako neústupný. No, ale jako má tu nevýhodu, že právě jako v ty avataři jako jsou třeba pak jako moc silný, no. V některých těch pohledech. No, když náhodou se ještě s tím dostaneš ty legendární, tak ty jako itemy a tam máš třeba plus 10 bonus k útoku jako toho avatara, že jo. Takže když se všema těma dostaneš na 50 útok zblízka, tak zkus to zabít tohle jednotku. Já nevím, já jsem si říkal, co ten tvůj generál, já jsem doufal, že viděl jsem, že ta šance bude minimálně, jak jsme tam zlobil na tom křídla. Ale říkal jsem si, doufal jsem, že kombinace můj generál a ta Jari Kavada je snad to zastaví, no. Jsem špatně, no, na to Jari, ale on je to bojovník, on. Já vím, no, jako ten můj má taky bojový, jako buffy, ale nemá jich tolik. Takže je to jako jednotka, kterou v boji použít můžeš, nemusíš se úplně bát. Ale není to tak, že bych ji použil tak, jako používáš toho ty výhod. Ten je jako, ten je úplně někde jinde, jo. Ten můj, jakože umí vzdorovat, tak. Ale jako není to jako ryze budovaná jednotka, tak jako to máš ty. To mám ještě jako hodně do luku. A pak už se to snažím dohnat těma jako pomocníkama, ale... Ještě. Řekněme, ta hra mě nemá ráda, nepadají mi ty legendární věci. Hele, já jsem koukal, že nemám ani jeden, jo, takže to je jako... Se neboj, není to jenom tebou. No ale já tě pokud nebudu zdržovat, chtěl jsem spát. Ne, mě nezřešnou, tak jako já nejdu jako hnedka spát, že jo, ale jako prostě mám, no, ještě tady potřeba pár věcí dodělat. Tak jako jasný, no. No, ale jo, ale děkuju za hru a děkuju všem za stream a děkuju za sledování, děkuju všem za dnešní večer, děkuju klukům a tobě za hry. A jak říkám, kdybyste se někdy trefili a tak a byla by možnost třeba zapnout stream a vás streamovat třeba při té bitvě nebo tak, tak budu jedině pro. No tak ono, potom když se budou dostávat i čtvrtfinále, semifinále, to budou podle mě dobré řežby, to byste mohli společně s Patargonem. Nebo teda, je tu Patargon, já teda ne, že bych mu chtěl ubližovat, ale kde bys tam sám... On mi psal, že si jako třeba písneme k tomu, jako jo, my jsme s Patargonem, já... Ten Nick jako mi něco dlouhodobě říká, jako jestli jsem si s ním nepsal ještě jednou kdysi na nějakém fóru, ohledně jako taky, něčeho takového. On říkal, že dřív jako s tebou hrál ještě kdysi. Jo, ale právě teďka ještě přemýšlím, jestli on nehrál, nedělal jeden ještě jakoby, jeden jakoby server, o kterém jsme se bavili taky. Nevím, jestli to dělal nebo ne, nevím, jestli to byl on nebo ne, právě. Ale právě mi to je povědomí v tom, že vám skoro nevím, že jo. Že to, že vlastně dělá ty turné, tak by to tomu odpovídalo. Tak uvidíme, no, jako prostě chce to nějak. Kolik jsi odehrál dneska? 3 ty zápasy? 3, no. To stíhneš, prostě sečtou se body a prostě buď půjdeš a maximálně půjdeš do toho spodní tabulky, no. A probuješ se do finále, tam se potkáme. Jako více, víš co, vy kluci ušatý, jako já se naštvu a normálně v sobotu ráno vstanu 6 ráno. Zapnu normálně šupu na 2 online. Normálně já se tu budu tak trénovat, že z tý loser bracket já vylezu nahoru a všechny vás rozklepu. Ne, ale bylo tak by to zajímavé. Tak mi 5.59 napiš, já se k tobě přidám. Tak mohli bychom potom... Ale jako vidím tam, že jsem tam blízko, no. Je to kousek, je to blízko. Není to takový beznadějný pocit, jako ve Warhammeru. No, to je beznadějný, no. Ne, jako já Warhammer fakt rád. No, já ti v tom věřím, já teda jako mám prostě na to svůj vlastní názor a... Respektuju ty lidi, kteří mluvíno, ale já... Ale já s tím názorem naprosto souhlasím. Jako ve výsledku vlastně. Jo? Mně se třeba právě jakoby nelíbí ten Third Kingdom, teda jako jestli ti nevadí, že jako ještě jako to. Jo, že třeba ten Third Kingdom mohla být pecka a jako se do mě, jak to udělali ty 3 generály. Jo, že to prostě, že tam je... Jo. Že mi přijde pocit, že... Dobrý začali vydávat Total War Fantasy, OK, a teďka oni přitáhli to Fantasy do mýho jako Total War jako historického, co to děláte? Já to tam nechci. No, to si dělejte Warhammery, dělejte si jakoby ty Pány prstenů, ale... Ne do historický... Ano, vymýšlejte tam zajímavé věci, ale tohle to prostě bylo špatný.
I ta Troja, no, jako teďka, tohle to mi vadí, že vlastně, jakoby, tohle to mi vadí v současnosti, jakoby na těch historických Total Warech via Troja a via, jakoby, tedy Kingdoms, že je to tam hodně jako navočkovaný z toho Warhammeru, z toho fantasy jako Total War. No, ono to je hodně vypadá. A ta grafika by mi zas tak a tadyhle ty věci nevadily, ale vadí mi ten herní styl, že tam máš jako víceméně jakoby ty obry nebo něco podobného. Jo, i v to, i v té Troje, i když jako to tam je, tak no, tak to jsou minotauři, akorát, že to nejsou minotauři, no, kámo, no, dobrý, no, ale... Furt tam máš tu jednu velkou jednotku. Mně jde o to, o ten celkový vzhled, když vezmeš Warhammer, jak se to hraje, jak to rozhraní toho AUD, jestli to rozumíš v tom. Jo, takhle, jo. A potom se koukneš na tu Troju, nebo potom na ty tři království, že to jako hodně tomu podobný. No, to jo. Ale to je jenom jako můj subjektivní názor, no. Jo, to ti vadí, i to AI, jako jak je to udělaný. No, já jsem to radši u těch seriálů, ale jako to bych překous, mě spíš potom sedou ty hrdinové. Jo, právě to je docela zajímavé, protože třeba mě třeba ten, to jak je to udělaný ve Warhammeru, mě se strašně líbí. Ale jakoby, jako strašně, jo, jak je to zpracovaný. Jakoby pro ten Warhammer. A pak jako udělali Three Kingdoms a tam jako kdyby se z toho neponaučili a spíš jako by použili něco jako Warhammer místo toho, aby se zamysleli a udělali takhle krásně i historický. Víš co myslím, neříkám, že to má být stejně vypadat, že to má mít to, má to být jiný, má to být víc to historický, ale mně se líbí, jak ten Warhammer je krásně rozšířený, že když si vezmu jako, jo, třeba nebaví tě, nelíbí se ti to oka, ale jakoby, jako když si vezmeš jakoby obsah k té hry, co všechna ta hra má v sobě, jak je vyladěná a po těch stránkách i grafika, tak je to dobrý. Jo, to, že tě to třeba jako nechytlo, víš, tak to je věc druhá, ale víš, co ti myslím? No, já. Jasný, no. Hele, uvidíme, kam se naši přátelé z Creative Assembly objeví. Maximálně, hele, bude Medieval 3, Richard Lví srdce bude černý a k tomu bude lesba, teda gay. No, pardon. To ne, to určitě se nestane, To Creative Assembly jako to dělat nebude, oni se drží ty historie. Já jenom prostě bych byl rád, kdyby pokračovali trošku jakoby v tom fantazii tak, jak pokračujou, a aby ho netáhli do toho historického. Protože já třeba teďka ani v zásadě nechci, aby vyšel Medieval 3. Protože tím stylem, jak oni vydávají ty historický, tak se mi to úplně nelíbí. Tak. No, přijde mi to pomalu, že by to dělal ten jeden tým, že tam nemají ty dva nebo tři, nebo kolik jich tam mají, že to prostě... Ano. Že vezmou to nějaký to historický rozhraní, tady to jako dají těm týpkům na Warhammeru, řekněte, tady to naprogramujte a já tomu teda jako tomu vůbec nerozumím, jak se dělají hry, ale... No já taky ne, no, ale jo, je tam vidět to přelití, ale jako zase na druhou stranu, já bych řekl, že třeba dejme tomu u toho Attily, jakoby se Creative Assembly seklo jakoby v historických totálvalorech a prostě přestalo jakoby je vyrábět v té kvalitě, jakoby to, jakoby bychom si zasloužili. Mně hlavně přijde, že ten život Attily se to od toho Romu jako posunulo jenom kousek, že jo. Mě jako Attily nejvíc baví, teda nebaví, se mě na tom nelíbí. Že je to jenom kousek víceméně od toho Rom dvojce. No, že to je jako jedno něco, když srovnáme Napoleon a Empire. I když teda Napoleon je skvělej Total War. Jako potom jo, to jo. Jako takhle, jak já to hraju od Medieval jedničku, tak dejme tomu, řekl bych, od toho Empire. U toho Empire, dejme tomu po něm. Jo, už. Jako bylo vidět, jakoby u tom Creative Assembly, jakoby jsem z nich cítil jako takovou únavu. Jo, a prostě když jsem četl ty fóra a byl jsem na těch fórech, tak oni vlastně jakoby dejme tomu do toho Attily furt jakoby se snažili vyrábět jakoby hry podle fanoušků, nebo jakoby k fanoušku. Empire by chtěli, Rome 2 chtěli. Jo, a prostě vždycky, když to vydali, už jako dejme tomu, já se to pamatuju už od Medievalu, snad dvojky, tak vždycky se objevilo stejné množství hejterů. Vždycky. A to jsou všude, no, vždycky. Jo, no, a právě, jakoby, právě dejme tomu do té Attily, jako bylo vidět, jako dejme tomu nějakou dobu, dejme tomu už od toho Empire, že ta hra, že oni, jakoby, dá se říct, to furt, jakoby, používají, ale už jsou, jako, unavený a už, jako, to nemá ten šmrč, už to nemá tu kvalitu, už to není to vám, co to tehdy bývalo. A pak, jako, vlastně od toho Attily to vypadalo, jako, kdyby oni se řekli, já dost, nebudeme poslouchat fanoušky, protože stejnak, akorát všichni stejnak skoro ripujou, akorát nadávají.
Jediná dává, že není Warhammer, že není Medi, že není Total War první světová válka. Ježiš, no. Pak jsou fanoušci, kteří nadávají, že není viktoriánská doba. Mm-hmm. Pak Medieval 3. No, no. Tak za co je tam ještě dál? Přemýšlím teďka. Ještě tam něco je. Empire 2. Nebo jo, jako... No. Empire 2 ještě, něco takovýho. Někdo chtěl taky Napoleon na dvojku, ale... No, to jsou vždycky jako tak... Uvidíme, no. Takže jako a potom, když oni vydali ten Warhammer, tak poprvý, jakoby po dlouhý době, dejme tomu od toho Empireu, jsem dostal do rukou hru, kterou když jsem nainstaloval, tak prostě s ní nebyl problém. Jo. Když jsem nainstaloval ROM 2, tak já jsem ji nehrál 2 roky kvůli tomu, jak byla rozbitá. Teda nehrál jsem ji rok kvůli tomu, jak byla rozbitá. Jo, ROM, já jsem slyšel Warhammer. Warhammer ne. ROM 2, když jsem nainstaloval, tak jsem to ani nehrál. Já jsem to nehrál do té doby, dokud než vyšla Emperor Edition a pak jsem to teprve začal hrát. To bylo nehratelný z začátku. Třeba. Mm-hmm. Rok to nebylo hratelný, ta hra. Skoro. Prostě neuvěřitelný, co oni vyváděli. A potom ještě začal vycházet Warhammer a vypadá to, jako kdyby i ten Warhammer je baví a že prostě vydávají vyladěné hry. A i když jako třeba Total War 3 Kingdoms nebo Troja se mi tolik nelíbí, tak furt jsem rád, že to je vyoptimalizovaný, že s tou hrou není problém, tak. No, ale ROM teda dvojka a potom mi přijde je dost o těch DLCčkách, potom zase. Jo. A tak já víc, jsem v tom na a tak já proti DLC nic nemám, víš, takže. No, jako, já taky nemám, že jo, ale některé ty národy potom jsou dost silnější než ty v základní hře, no. To jako někdy, no, jako v Shogunovi 2 tomu dali korunku, jako to určitě, jo. Protože DLCčku z Naginata, s těma Naginata Attendance jako prostě OP jako svině. No jednak, anebo mniši bojový. No ten, ale... Co ty jsou? Jako myslím si, že, Naginata Attendance jako jsou ty nejhlavní. Ano, jako by spoustu těch dalších jednotek ti hodně zatopí. A ty Naginata Attendance jsou levný a můžeš je vrhnout. A že jo, znáš tu strategii, za 10 levelovýho generála naházíš jenom Naginata Attendance, naházíš si jenom perky a prostě přejedeš kolokolo. No. Vezmeš držníky z meči, dopředu držníky s naginatama a představ si, že potom do toho ještě hodíš takového vrahouna jako melee generála. No, přejedeš kolikoliv. Já potom kolikrát těm nízkým rankům, tak já je přejedu, ale pak uznám porážku, protože mi chlí to prostě. No, protože no, oni nemají šanci vyhrát. No já někdy si to takhle jdu přejet, protože mě to jenom zajímá, že si to chci vyzkoušet po dlouhý době. A to není myšleno špatně, jako oni mi třeba někdy, oni mi nadávají a já třeba říkám, no já to chápu. Jo, ale říkám, sorry, chtěl jsem si to vyzkoušet po dlouhý době, promiň. Jo, ale myslím si, že prostě ty družníci jsou nejvíc OP ze všech. Jo, holandský mušketý, je to sviďárna, ale prostě pokud si vezmeš, jakoby, pokud budeme spolu my dva hrát a řekneme si, že budeme hrát slušně a nebudeme brát jako takovýhle sviňácký jednotky, tak ty Naginata a družníci prostě skvělý meat shield prostě. Jo, umírání mi jde skvěle. Jo, ale právě jako co, jako vem si, že když si vezme, že ty družníci stojí 200 a ty budeš mít mečloky, tak je to nejlepší jednotka ve hře, kterou můžeš poslat černě. No a nebo když dáš mečloky přes ně a proti tobě jede jízda, tak jenom dáš ty družníky dopředu, no. A je ti úplně jedno, že ti umřou. Přesně, jo, a to je na tom to super, že máš vlastně ty jednotky, že můžeš držet tu línii. A třeba právě při střeleckých armádách, tak ty Naginata družníky v zásadě ve stylu ideálně posuneš dozadu a oni ti tvoří prostě tu masu tak, aby ti nikdo nevěl dozad. Že vlastně nenecháš umřít. No, jasný, no. Já jsem to dřív takhle hodně hrál podle těch tvých návodů, no. Pak už jsem jako potom už jsem začal hrát podle sebe, no. A ten začátek byl hodně od tebe, no. Je, děkuju. Co nemáš zač? A tak jako aspoň tohle, hele, sice jsem byl poražen, ale aspoň to mě těší. A byly to skvělý hry. No, skvělý hry to bude určitě. A další budou. A další budou. Na nás se zautočí, tak jsme hned úplně v klidu. Ale Dokud na nás Rusko nezautočí, tak jsme v klidu. Ale Rusové dostali vyprášeno na Ukrajině. Svět je zachráněn, takže na dalších 20-50 let. Už se vzdali?
Ne, ale tak. Jako tak nějak si myslím, že už jako je tam Ukrajinci umlátěj. Jo, to víš, jo, tak jako já jsem si právě říkal, že jakoby bude dnešek jako poslední den, jakože se nevěřil tomu, že ty Rusové to vydrží tak dlouho. Oni ještě mají, oni jako, já teda jsem se o toho zajímám, takže mám ještě kamarádku v Rusku, je nějaký 37, ale to jsou zbytečný detaily, já právě o to hodně často jako si o tom povídám. A ona říká, jak to vypadá u nich doma. Jako, jako nezní ta, protože my jsme ovlivněni naší propagandou, že jo, co nás, čím nás krmí média. No, a ona mi říká, jak to vypadá u nich, no, takže. Ještě jako podle mě ještě minimálně měsíce tam. To nebudeme to rozebírat tady to, pak by mě to docela zajímalo, na streamu to nebudeme rozebírat. Ale jako, já se jako myslím, že prostě už jako každou chvilku jako musí být konec, protože, no. Podle mě se tam ještě měsíc budou vřezat, to se. Oni to mají rádi, ty Slované se mlátit klackama po hlavě. No, tak jako co, tak jako, jde o to, že Rusáci jako tam je prostě napadli, že jo, a teďka jako spoustu těch ruských vojáků nechce válčit, no, tak jako uvidíme, kde tam všechno. Jasně, no. To je samozřejmě jako, to je úhel pohledu, že jo, jako tam. No. Tam jich je spoustu. Na Facebooku právě odebírám skupinu, jedna ukrajinská armáda, druhá ruská, jako ruská armáda. Tak vždycky přijde jedna zpráva a tak vždycky porovnávám ty dvě. A tak nějak asi někde uprostě bude pravda, no. No, asi tak. Hele, tak děkuju za hry. Všem děkuju za sledování a přeju krásný večer a uvidíme. Děkuju. Tak jo, hele. Čím, se, tak jo, čus. Tak se mějte, kluci, aloha. Čau, hezký večer.